Já tady potočím, jak tady vypadá. Já mám puklý vejce. Ne. Hej, Benimíre. Puklý vejce. Puklý vejce. Za to může on, vole. Za to můžeš ty, hovado. Ani na mě nečum, vole. Slovák, vole. Káše. Netoč, vole, ty, hody, ne, do píči. To je to, co ten špek? Veliko, kokoko, velikonoce. Puklý vejce všechny, ale. Puklý vejce. Kurva. Vejce všechny na sračku.